Ahoj, maličký. Ležíš už v postýlce? Tak nastraž ouška. Svět všudy bílka. Už přichází. Všudy Bílek a Hejkal. V lese bylo ticho, ale ne ledajaké. Tohle ticho bylo tak husté, že by si slyšel spadnout i šišku. Všudy Bílek seděl u svého dubu, chroupal sušený šípek a broukal si. Tralala, lalala, jak se má můj lesík? Asi dobře, když se ani neozve. Ale v tom ho napadlo, že je to ticho až podezřele tiché. Rozhodl se kolem sebe, nikde nic. Jen sníh, mech a kapky rosy, co se ještě nestihly schovat před zimou. Zamumlal. Třeba jen les vyspává. A zvedl se, aby si nazbíral pár kapek rosy do hrníčku. Jenže sotva se k jedné natáhl, ozvalo se. Bů! Všudy Bílek nadskočil metr do vzduchu. Hrníček letěl taky, rozbil se o pařez a kapky rosy mu stekly za límec. Bav na mě, ty mechová koule, vyjekl a schoval se za stonek kapradí. Z houští se ozvalo hluboké chrochtání a pak burácivý smích. Ha, tebe jsem teda vylekal, malý skřítečku. A ven se vyhrabal obrovitý Hejkal. Celý porostlý mechem, větvičkami, šiškami a listím ve vlasech. Na rameni mu seděl Šnek, který se tvářil, že se taky baví. Já jsem se nelekl, vyhrkl skřítek. Jen jsem uklouzl. Hejkal se rozchechtal ještě víc, až mu z mechu vypadl pavouk. Uklouzl, to říká každý, koho polekám. A začal dělat strašidelné obličeje. Bů, hů, fů. Ale znělo to spíš, jako když zívne medvěd po obědě. To má být strašení, uchechtnul se Všudy Bílek. Ty neumíš pořádný bav? Hejkal se zarazil. Já, že neumím? Já jsem strašil lesní jeleny, ještě než se ty vylíhle z kapky rosy. Tak to dokaž, vybídl ho Všudy Bílek a složil ruce na prsa. Hejkal se rozkročil, nafoukl tváře a místo hrůzného bav z něj vyšlo. Dostal škytavku. Všudy Bílek se popadal za břicho. To bylo teda děsivé. Ještě to zkus, možná se rozbrečím smíchy. Hejkal se tvářil uraženě, ale po chvíli to taky nevydržel a začal se chechtat. Dobře, tak ukaž, když jsi tak chytrý, jak se straší. A tak se střídali. Všudy Bílek vyskočil ze závěje a pištěl jako síkorka. Pí, pí! Hejkal se svalil do sněhu a smál se, až mu lezli mravenci z uší. Potom to zkusil on, zakřičel tak nahlas, že spadl sníh ze stromu a přistál mu rovnou na hlavě. Oba se váleli ve sněhu a smáli se tak, že i stará sova v dutině zabublala zobákem. Když se vychechtali, Všudy Bílek si všiml, že Hejkal má nos celý mokrý. Počkej, ty se potíš. Ne, kýchl Hejkal. Já se bojím vody. Hepčí. Ty, strašidlo, které se bojí vody? Divil se Všudy Bílek. No a co? Bránil se Hejkal. Každý má něco. Já se rozpustím jako cukr. Všudy Bílek se smál. Tak já tě nebudu kropit rosou, jo? Slibuju. A já tě nebudu strašit. Aspoň ne moc, slíbil Hejkal. Seděli chvíli vedle sebe a pak Všudy Bílek dostal nápad. Víš co, Hejkale? Pojďme postrašit Kamzíka. Ten se nám vždycky směje, že jsme jak malí. Hejkal se rozářil. Výborně, uděláme bubáka. Začali sbírat šišky, klacky a mech. Hejkal udělal obrovitou hromadu a Všudy Bílek přidal 2 borůvky jako oči. Takhle vypadá strašidlo, zvolali pyšně. Ale jak do něj foukl vítr,
Bubák se rozpadl a šišky se rozkutálely po lese. Jedna spadla Hejkalovi za krk a druhá rovnou Všudibílkovi do boty. Myslím, smál se Všudibílek, že ten náš bubák se sám sebe lekl. Zpoza stromů to najednou zachrastilo. Jejich šiškový bubák vyplašil lišku, která běžela kolem a v panice popadla jejich košík s malinami. Moje svačina, vykřikl Hejkal. Za ní, křičel Všudibílek a oba se rozběhli. Hejkal funěl, až z něj padal mech a Všudibílek poskakoval, jak mu klouzaly bodky po sněhu. Nakonec lišku dohnali u potoka. Hejkal se zastavil a zadýchaně sykl. Ale já nemůžu přes vodu. Všudibílek se usmál, nabral do dlaní sníh, udělal malý mostík a řekl. Neboj, tahle voda nekouše. Hejkal se nejdřív bál, ale nakonec přešel. A v tu chvíli pochopil, že se nerozpustil. No vidíš, zasmál se Všudibílek. Jsi pořád celý. Hejkal se rozhlédl a začal se smát. To je zázrak, teď už se nebojím ani rosy. A hned skočil do sněhu po hlavě. Liška se zastavila, nechala košík s malinami a nevěřícně koukala, jak se Hejkal válí ve sněhu a Všudibílek po něm hází koule. Vy jste teda dvojka, řekla. Popadla borůvky a utekla. Když už byli oba úplně promrzlí, sedli si na pařez. Všudibílek rozlil teplý malinový čaj a podal Hejkalovi hrníček. Na přátelství, řekl. Hejkal se pousmál. Na přátelství a na pořádné strašení. A pak se oba začali zase smát. Od té doby, když někdo v noci v lese slyší bů a hned na to hihihi, nemusí se bát. To si jen Hejkal a Všudibílek trénují, kdo umí lepší bav. A podle toho, kolik slov se každou noc rozesměje, se zdá, že je to nerozlučná dvojka. Největší strašáci a zároveň největší smíšci celého lesa.